silové složky obce Čavisova. Příznivci a příživníci muzikantské rodiny. Ticho! Ticho! Dnes jsme se sešli na tomto námi posvatném místě, abychom dali poslední s Bohem naše milované basy. Vy, kdo jste jich znali, jistě mi dáte za pravdu, že nežila tiše a už vůbec ne skromně. Toho kraválu, co se nadělala na všech těch plesech, oslavách a příležitostných setkáních. A co peněz se prohýřilo v její společnosti po noci. Nejeden synek přišel s ní pěkné opičce. A nejedna děvucha přišla o poctivost. Ale buď jak buď, všichni jsme se s ní dobře bavili. A v dobrém, v dobrém budeme vzpomínat. Kolik radosti udělala. Byla vždy nejvíc vidět a nejvíc slyšet v celé kapely. Jen se někde objevila skupina hudebníků s dvoumetrovým futrálem. Už celá dědina věděla. Muzikanti jsou tady. Bude veselo. Bude se hrát, zpívat a tančit. Dnes, bohužel, ji však přikryje chladná zem a basista zůstane opuštěný sám se svým smyčcem. A šmitec. Teď je dobré, ale na poprvé. Baník, píčo! Rok uplynul jako voda, nežli švec zřek, nežli švec zřek. To řeknu. Čavi jsem je na kopečku. Tančí mladík, žena vdaná, zábava je nezávazná, tedy nevázazná. Jedno, už je nezvratné, je pozdě na předplatné. Někdo tančí, jiný žije, tak to na kozelka žije. Každý se tu pobaví a své stezky odplaví. Sálem krouží krásné masky. Možná vzniknou i nové lásky. Však dej pozor, mladý muži. Klid, babi. Komu zrtu líbáš růži? Celý večer líbezná vypadala princezna. Celý sál je títe světkem, že se vlastně líbal s dětkem. Anči v Čavisově hospoda byla příliš malá pila. A tak do poruby dělat vyrazila. Je na ní vidět, že obrovský má potenciál. Už teď se třese v Ostravě imperiál. Úspěchy přejíš tam gasti všeci. Jinak nemusí poslouchat její blbé keci. Loni v listopadu, někdy ze začátku,
oslavil na hřišti Radim 50. Hostů pozvaných měl moc, všichni protančili celou noc. Bavili se dobře od začátku, už teď těšíme se na jeho 60. Peťa s Lidou v hospodu po oči vzali, štamka s kům tím radost udělali. Konečně! Točí se tam teď celá rodina, už nikdo nebije chudáka Radima. Připadáme si teď jako bozi, když hledíme na lidi nekrásné, velké oči. Danek Kubina pravidelně na Lisou vyráží a i před Silvestrem byl v ráži. S přáteli opět vrchol zdolali, akorát se stup trochu zvorali. Danku obuv zřejmě podcenil a na kotník se cestou posadil. A tak nepatří už mezi lezeckou elitu, bo dolů ho tahali na igelitu. Lukáš karty moc často nehraje. Pojď, Pavle! Lukáš karty často moc nehraje. A 10 000 Přesto zúčastnil se karetního turnaje. Dlouho se při hře vesel smál, než ho zradil píkový král. A tak nakonec odcházel se slzou v oku a my máme nového cipárku. Svoji ženu a taky dceru vyvezl Jirka v loni do Peru. Na výlety tam denně chodili, aby nějaké to kýlečko zhodili. Raději měli doma chroupat rajčata, než na dovolené baštit morčáta. Na štědrý den v častě z rána postihla Radima velká radost. I když se toho velmi bál, o svátcích se dětkem stal. Což je? Teď jen máme trošku strach, že bude po dědině s kočelkem lítat z Monterka. Dnes už víme, že nejsou líní, Lucka a Libor krmelíní. Před hasičským plesem tanec doma ladili, aby na parketu úspěch slavili. Dnes na parketu opět řádí, u baru je potkáme velice rádi. O půl jedné. Chudáci občané na dolním konci Čavisova, spousta kamionů jim tam jezdí dnes a znova. Problémy se statikou domu jsou tady, už mají popraskané v
fasády. Jaké bude řešení, dnes už víme. U Standy kruháč postavil. Silva s Olinem si na Silvestra užít chtěli, a tak na motorce do Jeseníka vyjeli. Na hotelu do tělocvičny zašli. Po letech badminton trénovat začali. Před koncem, kdy chuť už měla na sodovku, urvala si Silva chylovku. Party pařila, Silvestra na fakulce strávila. Všichni smáli a dnes, abychom naším pasu Berboru společně pochovali. Už nakrátko tej naší basence
Šmitec už do šmidla po její kozence. Už nakrátko je tím maso puste, v srdci z toho máme místo puste. Veselá štědrá byla naše Barbora, nikdy nepotřebovala doktora. Ještě by hrála a zpívala z plných plíc a úst, ale dnes jí zaskočil chladný masopust. Masopuste, masopuste, z tebu to tu bude dneska hůste. Chasa už se nevyskáče, do šmigru stál za basou pláče. Vypijte jí na památku půlečku, masopust je tady polečku. Robí tak nepříjemně. Chyba svou peču. Napiju při... Kdo to složil, nevím. Napiju při marší obeč. Ne, odnesu. Do šenku odnesu. Chasa včil za basu druhlí a pláče. Po pištiskách slza téče. Smuteční umáčí se všichni se řaďme a našu basu na poslední cestu vyproveďme. A jak napsal slavný básník, zemřela basa, do hrobu dána, siroty po ní zůstaly. Poprosíme, prostě udělali zádeneční průvod. Magičko!